Ahoj, dneska nás čeká fotbalový zápas proti zaměstnancům Zonky a chybět nesmí samozřejmě ani různý challenge, různý soutěže a budeme dávat crossbar, střílet přes celý hřiště a tak dále, spoustu dalšího. Ale jak už jsem říkal v challenge s Jakubem Kohákem a Andrewem, tak Zonky podporuje amatérský fotbal, takže pokud chcete například fotbalový dresy zdarma nebo další různý bonusy, tak odkaz máte v popisku, mrkněte na to a najdete tam spoustu dalších informací. Teďka ale už dost keců a jdeme se podívat na to, jak jsme dopadli ve street fotbale proti zaměstnancům Zonky, no a kromě lidí, kteří se přišli podívat, tak jsme tam měli i freestyleový psy, takže máte se na co těšit. Skóre zápasu bylo přibližně vyrovnané, ale jelikož to byl zápas, který měl být především pro zábavu, tak jsme ho museli ukončit klasickým pravidlem, kdo dá gola vyhrál,
No a tohle byla finální akce celého zápasu. Tak si ji pojďte vychutnat společně se mnou. Co si budem povídat, už jste asi viděli i kreativnější góly, ale jak se říká, účel svědčí prostředky a my jsme tímhle gólem jednak vyhráli a zároveň mohli jít v klidu na další challenge s tím, že jsme vyhráli ten nejdůležitější zápas. Ale teďka jsme dohráli zápas, vyhráli jsme. Díky tomu? Díky mně. No jasně. Ty rozhodující gol, že jo, zase jsem potahal já. A teďka si jdeme dát tři challenge. První jdem kopat břevna, potom gol přes celý hřiště a pak Andrew ukáže svoje freestyleový skilly. Jak říkáš, no. Jak říkáš, no. Je to sport. Je to sport a vždycky vyhrám já, no. Je to sport. Dobrý. Co si o tom myslíš? Myslím si, že ta branka je velice špatně postavená. Jo, tak to krásně letělo. Myslím, že máš jenom křivý nohy. Hola. Hola. Panelo, vy jste se trefil. A můžu jít trefit tebe, jestli chci. Jako další challenge jsme si připravili klasický penalty. To bude docela fotbalový na tebe, Leo. Jak máš golů v sezóně? Hej, tlustej, jak ho to trefuje, no. Co ten Neymar? Já aspoň nikde dávám ty penalty, ty vejště na jimnoči. Já to kopnu i tak hlubě, ty vole. Teď si zvrtnul druhý kotník, vole. No tak penalty jsme nakonec vyhráli a teďka nám ještě Andrew ukáže svoje skills. Tak, challenge máme za sebou a nezapomeňte, že v popisku máte odkaz, přes který můžete získat dresy zdarma pro svůj tým a spoustu dalších zajímavostí právě od Zonky,
proti kterým jsme dneska hráli fotbalový zápas na Strahově. Zonky totiž podporují amatérský fotbal a chtějí, aby i týmy, který nemají finance na drezy nebo vybavení, mohli si taky zahrát, takže se touhle cestou snaží nějakým způsobem pomáhat. V popisku teda máte odkaz, kde najdete více informací, tak na to mrkněte. No a zároveň bylo super cool si zahrát s lidma, kteří v Zonky přímo pracují, takže děkuju za skvělý odpoledne, kde jsme si jednak zahráli fotbal, ale zároveň to bylo všechno v přátelském duchu, byla zábava, sranda, což je ve finále to nejdůležitější. No a pro ty, který baví challenge ze hřiště, tak se máte hodně na co těšit, protože připravu něco velice, velice zajímavého. Tak sledujte můj Instagram, kde budu dávat veškerý info. Pro dnešek už je to ale všechno, tak se mějte přesně tak, jak chcete a zatím ahoj, ahoj.